Ahoj, zdraví, já jsem náčelník, kmene Kokot, energetická krize nás dohnala do tohohle kšoví, protože ženy se staje o domácnost a chlap jde lovit maso. Pojďte za mnou se. To zase já senka mi zjehla, rychlejší. Jdeme si pro hatatidlu, pojďte za mnou. Pé, hatatidla. Hodná, pé. Pojďte za mnou. Tyhle kresovci jsou tady volní k přespávání. Indiáni spí vždycky s otevřeným okem, aby viděli to první také, když sem přijde. Právě jsme se dostali do městské žůle. Ulovili jsme tohleto, tak to jenom tyhle okno. Sakra. Jdu se podívat na svůj holek. Utábořil jsem se přímo tady, snad nebudu někoho překážet. Sakra, si trochu nahoru na záda. Z toho koně praštěnýho. Není ta kosinka z lesa, ale to vcávný, já musím říct.